Takže čau lidi, já zdravím nové deka, já jsem Prochy a dneska tady máme speciální video. Určitě vás zajímá, na který youtuber se já koukám. Tak já jsem si rozhodnul, že uděláme. Takže jsem si rozhodnul, že uvidíte, možná, že uvidíte nějaký youtuber, který zbožňujete, nějaký třeba ne, ale dneska se podíváme na nejlepšího československého youtubera a na toho nejlepšího evropského youtubera. Takže jdeme na to. Takže nejlepší československý youtuber, nevíte, kdo to je. Jmenuje se ten youtuber československý nejlepší, se jmenuje Jirka. Jirka Král se jmenuje a má 112 milion odběratelů. Ale takhle žít nemá. On měl 1 milion 16 odběratelů. Ale to nevadí, ale jdeme dál. Jak si pustíme video. Jo, zapneme si o YouTube button. O YouTube button si zapneme. Takže tady napíšu. YouTube button. Button, jo, tady. A tady můžete vidět, tohle nevím, jestli si podíváme. A na tohle jsem už každý viděl skoro. A já to chci zapnout, jak se koukal, jestli dokončí stýk milion odběratel. Takže jdeme na to. Pokud se vám tohleto video bude líbit, tak dejte odběr like. Pokud nedáte ani odběr, ani like, no a když chcete dát odběr, tak já vás zabiju, protože chci, abyste tady dělali 6 milion odběratelů. Abyste tady dali 100 tisíc, abyste na mým YouTube kanálu dali 100 tisíc odběratelů. Já už na to čekám. Poslední stovka. Oh, Jirko, 70! Kámo, mi tady píše, že už taky dala odběr, prej. Kámo, 99947, na to tak pojď. To není možný, to 5, 3. Wow. Kámo, jsi úplně mega blízko. Ne, 50, teďka už to, 40. Oh. Wow, hustý. Brácha mi píše, tak já ti dám taky odběr, no. Hej, tak jako co je? Teď mi budeš psát, že mi dají odběr. Tak doufám, že už ho tam dali všichni teďka. Ne, lidi, vážně. 920. Milion! Yes! Yes! Počkej, ještě mám odsud dva. Yeah, je to tam, kámo. Gratuluji. Je to tam. Lidi. Wow. A už je pryč. OK, a už je to tam. Hej, je to tam. Krásno. Jak to vypadá, to číslo. Takže lidi, zjistili jste nejlepšího československého youtubera a teď jdeme na to nejlepšího youtubera na světě, jmenuje se, nevíte jak, je to PewDiePie, ano, je to minecraftský youtuber, který je jako na druhém místě, není jako nejlepší ruský, nejlepší je tady T-Series a jdeme se kouknout na jedno video PewDiePie. Zkusíme třeba tohle. Ne, tohle není ono, co jsem chtěl. Zapneme si tady jedno video PewDiePie. Tak jdeme na to. Takže jdeme na to. They're gonna talk back to me. Playing. You're playing. You're gonna be tonight for that. Já to věděl, že je to maskotě PewDiePie. Jsem věděl. Kill you. If you win, you get the most prized position in the entire.
entire universe. It has been with me since I was born. Oh, I'm okay. You're looking rough. That's right, it's home, bitch. Then best start the theater show. Okay? Ingen jävla massa skit emellan. Gone. Hey, PewDiePie. Nice to finally meet ya. Du ska dö. I challenge you to a shoot-off. Whoever wins... Tady dopneme nějakého video PewDiePie. A tady toho. Je to hnubné video, ale je to hnubné. Well, that doesn't work. Tady staví fotbalový stadion. Se snaží. Postaví nějaký stadion atletický. What am I doing? Nebo je to i fotbalový. Ten trvá jednu hodinu, takže lidi toho je stream. On, no vážně dělá olympijský stadion. Bude dělat olympijský stadion, ale to trvá hodinu. I am. I don't. It's perfect. Or you can just do that. Jo, olympijský stadion, ale tohle není. Takže lidi, tohle bude ponešek všechno. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like a odběr zase u dalšího videa zase.